Pan Odvárka je tady, je zrekreovaný, vypadá to dobře. Bezvládně ležel na zemi s pěnou u pusy, ukázalo se, že nedojedl pomazánku. To je ta lepší varianta, pozor na to, jo? Když půjdete a bude někdo ležet s pěnou, ty pomazánko. Ale... No, ženu v tramvaji pokydal hořčicí, po Plzni ho honila policie. No tak jemu vypad kelímek, to se může stát a honí ho policie, snad ho nezavřou za hořčici, ale... Na houf brněnských nudistů honil oblečeného zloděje. To mohlo být pěkný. A tohle je slovenská zpráva, ale z Českých drah, vlak Českých drah R752 na trati Praha-Beroun zrazil osobu při Radotíně. Po prešetření pokračoval ďalej a při Karlštejně zrazil druhou. Tak já nevím, jestli mají dobrý zprávy, asi jo. Tak, to by bylo všechno.